Dámy a pánové, děkuji panu ředitelovi za uvedení. Já jsem rád, že Správa kolejí a MENS každoročně investuje do toho, aby se zázemí studentů zlepšovalo. Nicméně ty budovy jsou nějakým způsobem konstruovány a vymyšleny a vznikaly v různé době. Takže taková nějaká zásadní rekonstrukce vede k tomu, že se ta budova musí celá úplně změnit. To je případ pavilonu C, do kterého jsme se pustili do té rekonstrukce v srpnu roku 2016 a byla dokončena v závěru měsíce června roku 2017. Na co bych zapomenout určitě neměl, je to, že bych měl poděkovat všem, kteří se zasloužili o to, že ta rekonstrukce proběhla a proběhla podle mého názoru velmi kvalitně a posunuje ten ubytovací komfort zase někam jinam. Tak prosím. Ono to tam je několikrát.